máme tu pana Poloza, ktorý dneska prednášal v klube HC Tatran Stupava. Zdravím vás. Dobrý den. Pán Poloz, vy ste prijali naše pozvanie do nášho klubu a venovali ste sa našim deťom a trénerom. Chcem sa vás pýtať, čo ste dneska prednášali na tréningu? Tak ten první trénink byl nejzajímavější, u toho jsem se nejvíc potil s týmem Golden League. Jsem byl docela na váškách, protože tak mladé děti jsem nikdy netrénoval, ale bylo to velice příjemné, usměvavé a byly to prostě ratolesti, které chodí pro zábavu a konečně, nebo ne konečně, ale nějakým způsobem jsem viděl, že s házenou to nebude nic společného, ale že to bude jenom o tom, aby jsme ten trénink udělali nějaký zábavný a popřípadě něco maličkého naučili, což nevím, jestli se povedlo, ale určitě jsme nějaký typ trénerům dali. Vy trénujete ženy, slovenskou reprezentaci, teda jste mali prváčky, poslouchali vás? Úplně to tak nevypadalo, vlastně ta autorita tam nebyla, ale z mého pohledu poprvé v životě jsem trénoval něco takového, takovou malou drobotinu, ale bylo to strašně příjemné a usměvali. A potom následoval trénink so staršími žáčkami, tam jste se čemu věnovali? Tam jsme řešili skandinávský obrán, problém v obraně, nebo problém, skandinávský systém obrany 0-6, trošičku rozdílnější tohoto středoevropského pojetí. Myslím, že roky, i když možná spoustu věcí slyšeli poprvé, tak reagovali a vnímali ty věci a snažili se plnit to, co se jim řeklo a byl jsem velmi příjemně překvapen tím, jakým způsobem ten trénink vzali a hlavně pochopili ty věci, které možná opravdu nikdy neslyšeli předtím. Potom jsme si dali ještě jeden trénink, to byly mladší dorastenky. Tak tady jsme se věnovali, nebo měli jsme se věnovat nějakým útočným spolupráce dvojic, spojka křídlo, spojka pivot. Nicméně já jsem to trošičku přepracoval na rozhodovací proces spojek, poněvadž ať už chceme nebo nechceme, tak jsou to spojky, které jsou ty dominantní vházené dnešní, ale dali jsme do toho prvky, kde se ty spojky museli rozhodovat právě, jestliže půjdou do spolupráci s opačnou spojkou, nebo využijí možnosti i do toho sami, anebo po spolupráci s křídlem a s pivotem. Ale většinu těch situací bylo řešených, takže spojky měly rozhodovací proces a rozhodovali se, jestli budou aktivní a nutili jsme je do situací, kdy jsme chtěli, aby byli nebezpečné na bránu a aby byli oni ty, které chcou dát góla. Naše děvčata i trenéři přijali tuto možnost mít seminár s vámi. Je to jakože pro nás velká čest a i pro ty děvčata, lebo jich vede reprezentační trenér. Chcem se vás pýtat takto, že ako vnímáte náš klub a prácu s mládežou, tak zvonka. Tak já jsem u reprezentačního kormidla rok a půl. A již po pár měsících jsem zaslechl o tomhle klubu. I proto, i z tohoto důvodu jsme měli jedno soustředění v blízkosti a navštívili jsme a měli jsme tréninkovou jednotku s reprezentačním družstvem žen Slovenska v této hale, protože jsme zodpovědní za to, aby házená mládežnická vzkvětala celorepublikově, nejenom v určitých městech, jak se říká, házenkářských bášta. A vím, že tenhle klub momentálně pracuje na vynikající úrovni marketingově širokou masovou základnou a proto si myslím, že si zasloužil i ten reprezentační sraz a hlavně tuhle pomoc ode mě a já vždycky přijdu rád, kde můžu pomoct rozvinout mládežnickou složku. Tak my pánovi Polozovi děkujeme, teraz se přesuneme, budeme mít diskusi s trenérmi a tam jste si čo pro nich připravili na závěr tu půl hodinu? Byl bych rád, kdyby byli zvědaví oni, já bych mohl vykládat o zkušenostech ze severu a to, ale doufám, že přijdou nějaké zajímavé otázky, protože jsou tady i trenéři kapacity, jako je Robi Popluhár a pan Valachovič, takže z tohoto pohledu doufám, že bude ta diskuse vzájemně plodná a já určitě nějakých pár vzpomínek, jak už ze severu nebo i z reprezentace vzpomenu, ale doufám, že to bude vzájemná výměna názoru. A čo odkážete našim prázdnicou v Stupavské házené slovenské? Buďte poctiví v té práci a dělejte ji pro radost, protože tenhle sport se bez radosti dělat nedá. Tak děkujeme panovi Polozovi.